Ahoj, tady si se znamu další videa a tentokrát do představení novinek o 1.14, 11, který nám byly sdělený prostřednictvím Twitteru. No a my se na ně rovnou můžeme podívat, takže jako první tweet tady máme od Dinnerbouna, který říká, že mají interní pravidla pro to, který bloky eh, dostanou schody, sleby, zdi a nebo ploty v budoucnosti v těch nových blocích. Eh, mají to s tím nastavený tak, že dřevěný bloty, eh, bloky tak budou mít ploty, Um, Kamení bloky tak budou, mít, um, tak budou mít zdi Každopádně pak tady ještě píše, že už teďka tam v tom mají trošičku bordel Protože například mají uh, netherbreky, které jsou jako plot a ne jako zeď Takže uvidíme, jak to bude v budoucnu, každopádně bude to nějak takhle Další tweet, tak tady zase od Dinnerwona a říká, že hotovo 40 nových bloků v celku, prostě celkem 40 nových bloků, 14 nových slebů, schodů a zdí, lomeno případně plotů. Takže to říká to, že vlastně přidal 40 nových schodů a tyhle z těch věcí. No a potom už se tady rovnou může ukázat v dalším tweetu, tentokrát od Lady Anes. Potom ty obrázky samozřejmě budou zvětšené. Tady píše, že tam budou i ty polished, Tyhle ty kameny, což znamená, že když je vycraftíte 4x4, tak ty prostě uhlazený. Takže tady máme nové schody, diorite, granite a Andesite. Potom tady máme ze stejných bloků i zdi, takže to je super. Ještě dalších nových 11 bude, jak už teďka víme. A tady máme potom i zeď z cihel, takže to je super. No a poslední, tak jsou tady tyhle ty sleby, um, tohle je poslední obrázek, kde vidíme tyhle si opět z uh, toho toho. Každopádně tady v komentářích vidíme, že tady někdo našel nějakou věc tady v tomhle tom červeném čtverečku, jak říkám, tak ten obrázek ještě uvidíte zvětšený. Um, a ona říká tady, že to je jako opravdu tam něco je, ale je potřeba zjistit, co, co se tam skrývá. Takže já osobně úplně si nejsem jistý, co to je, ale něco tam je. Takže otázka, co to bude. Každopádně, tady už máme teda ty zvětšení obrázky, tady máme ty schody, potom tady máme ty zdi, potom tyhle ty sleby a nakonec ještě máme tady tuhle tu zíčku. Takže to je spousta nových bloků, no a teďka tady máme další tweety zase o jiných věcích a to už nejsou schody, ale jsou to nový cedulky, takže budeme mít i nově barevný Cedulky z různých dřev, akorát tady teďka Dinnerbone píše, že tohle se so bude trošku potřeba upravit, protože na té cedulce, jak potom uvidíte na obrázku, se píše, nebo tuhle se so už neuvidíte zvětšenou, každopádně to je zbytečný trošku. Každopádně píše se tam, že, že je to uh, těžký přečíst, že pokud to přečtete, tak máte lepší zrak než... On, takže v dalším tweetu ukazuje, že to změnil na bílou, takže tady vidíme, jak budou vypadat nově Dark Oak cedulky, které samozřejmě budou super, super designový prvek a bude to, bude to super, tak jako většina bloků v 1.14, protože se po dlouhý době dočkáme fakt tuny nových bloků, který dřív nebyly možný přidat kvůli limitu maximálního počtu bloků. Tady už máme tuhle cedulku zvětšenou, takže prostě celouka, ahoj světe potom tady máme tweet, který je zase poměrně zajímavý o kompletně se nový věci. A to je, že je tady jeden neoznámený blog pro 1.14, pro který se sakra těší na něj. A dělá ho společně s Jasperem, což je Japa, který dělá textury. A potom tam ještě ho dělá Rock and Roll for Life, což jsou dva výváři, respektive je to vývář a ten, co dělá textury a je to teprve ve vývoji, než to v dalším tweetu, tak už máme uh, další věc a to je, že tenhle ten blok, tak už chtěl přijat do hry před dlouhou, dlouhou dobou, no a potom tady máme už i v komentářích, nebo on to tady i potom retweetnul, retweetnul že Uh, je to tady tato ta lectern, což vidíte, jak tady by mělo původně vypadat, nebo jak to původně vypadalo, ještě to snažil přidat někdy v roce 2013, tady vidíme. <laughs> takže je to vlastně pět let, takže to je celkem síla. No a ale tady už potom vidíme, jak to vypadá teďka. A myslím si, že to vypadá naprosto fantasticky. Vypadá to fakt pěkně, je to pěkná textura, je to hodně zajímavý model, protože ještě snad žádný model není takhle šikmej. Takže to je rozhodně zajímavý. No, ale potom tady v komentářích, tak máme zajímavé věci. Um, na jeden komentář odpověděl Dinnerbone i mě, když jsem tady napsal, že je to prostě jednoduše skvělý tenhle ten update, že um, společně s tím, že se knihy stávají editovatelný v 1.14, je tohle jedna z mých nejoblíbenějších nově um, věcí. A on tady na to odpověděl: Knihy um, budou editovatelné. A já jsem mu tady napsal, že ano. Um, Ale sponěn podle bug reportu, pro 1.14, který jsem viděl někdy před několika už měsíci, možná na redditu Minecraftim, tak tam jsem uh, tenhle ten viděl, že to právě je opravený pro 1.14, někdo to tam poustnul, že to tak je. No a nakonec, jak tady už můžeme v zápětí vidět, tak je to pravda. <laughs> tak je to pravda. A knihy, jak se tady můžeme po podívat na tom videu kde napíše, kde on píše, že si přeje, kdyby byly knihy editovatelné, tak tady napíše tada. Protože pokud víte, tak knihy nemůžete editovat a je to strašně otravný. Můžete jenom mazat vlastně od konce stránky, jednotlivý stránky můžete mazat, ale nemůžete prostě takhle, jak vidíte, označovat text, přiklikávat v textu, je to strašně otravný prostě. No a to konečně bude změněný, takže to je skvělý. To je naprosto z nejoblíbenějších mých věcí, opravdu. Každopádně tady máme poslední už tweet a to je o tom, to je takový tweet, kterým to asi krásně můžeme završit, že ten Java tým um, se poslední dobou strašně moc rozrostl, jak ve velikosti, tak i v produktivitě. Teďka už to na, na, Java, ve, na Java verzi dělá 11 lidí a um, mají prostě různé už interní procesy a procedury. Um, jak dělat věci, takže už to není prostě jenom, že náhodně prostě teďka dělám tohle, teďka dělám tamhle to, dělám tohle, dělám tamto um, alespoň povětšinou to tak už není a mají v tom nějaký systém a budeme um, prostě, budeme mít prostě Blown away <laughs> budeme prostě úplně puff z prvního snapshotu 1.14, uh, který by měl vidít uh, myslím, že 24. takže pokud tohle video vychází 23. tak už zítra vyjde snapshot a já v zápětí na něj udělám video. Každopádně, tohle bude všechno z tohohle toho videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, rozhodně se dát like. Pokud nemáte, tak učím, že dát odběr a můžete napsat samozřejmě komentář, co o těchto novinkách si myslíte. Každopádně, já se na vás budu těšit u dalšího videa, ať už z toho snapshotu nebo z čokoliv zase někdy. Takže, čus!